tak jsme vlastně po vítězném utkání a prostě zabral se hrací plochu. Vidíte, že se tomu vůbec nic nestalo, hospodář udělal sítě, déšť, měl lajny. Takže obavy odložený zápas byl naprosto zbytečný. Jak hodnotí zápas? Zápas hodnotím samozřejmě pozitivně, protože jsme vyhráli, když první 15 minut bylo trochu jako chaos, ale potom jsme se dostali do hry, měli jsme šance a musím říct, že dneska podle šance to bylo spíš remízové utkání, jako jsme byli šťastnější mužstvo a v závěru jsme pojistili a celé z té KHC, že jde se do piče. Zendo, já už jsem říkal, hrozně ty vlak nezastavíš, že? My jsme rádi, že jsme si kopli takovou čutanou, že? My jsme s tím měli sem vyhrát a tak se vezeme 3 body, no. Pozdravuj Steka.